David Drábek. Ano. Odešel, jo? Srap. On neví, že jsem s Hankou půl nechodil. To nevím ani já. No, půl ne, ono to bylo proto, že pak se domákla, že to říkám a zarazila to. Ale ten půl den byl nádherný a byl to jedný z nejkrásnějších chvilů mého života. Hermiona Grangerová, která je na pěti místech najednou a je šprt a umí se hýbat. Já jsem na svém, dobrý. Já to uvedu na pravou míru. David Drábek samozřejmě je dramatik, velmi úspěšný. Napsal přes 40 her, strašně si v nich vymýšlí. Ale zase za ně získal 6x cenu Alfreda Radoka. A teďko debutoval jako literát knihou O Chechule. To není k smíchu. Ta knížka je o posmrtném životě. O mém posmrtném životě. O jeho. Vlastně. Takže vlastně je to docela vtipný. A mě tam zaujalo, že v této autobiografii, ano. Posmrtné, ano, ano. A vypadáš dobře, musím říct nějak. Děkuji na to, že jsem po smrti. Ano. Ano. A tak ty tam žiješ jako puding? Ano, ano, to je bezva, to je opravdu dobrá reklama na tu knihu. Ano, všichni píšou, já jsem říkal, že by tý 50, když máte tu krizi středního věku a než si kupovat motorku nebo nějakého velkého psa, já mám tlustou kočku a stačí mi to, takže napíšu román a napsal jsem román a říkám, napíšu paměti a pak říkám, hej. Jako divadelník napsat paměti v 50, je takové trošku narcistní. Ale protože jsem narcistní, tak jsem mi to napsal. Ale začíná, tak říkám, ne, začíná to smrtí a proto vodní dál. A tak to je. A já už jsem se viděl, jak jedu v tom vozíku s mrzlináskem a jak mě táhne obrovská žena, která vypadá jako Šrek a má obličej Pavly Tomicové. A ta mě vleče pouští. A já vám to tady vykecám, a vy si to pak nekoupíte. Vy si to koupíte právě proto. Jo, teta to dostane zadarmo, sestrejdu, ale... A to mě přišlo krásný. Ty jsi někdy říkal, že ti strašně dobře se... Nebo výborně, že se ti píšou tlusté holky. No. Teda, že tlustí kluci taky, ale že nechceš být takhle sebestřednej. Že to víš, jako je to kombinace toho, že člověk byl tlustý jako dítě a že kamarádil jenom s holkama, protože starší kluci ty mnou opovrhovali a utekli nám vždycky všechno, protože tak jako co, já jsem takový váleček. A navíc jako co, a ty mladší to zase byly takový, že jo, dementnější děti, že furt se honili za tou Mičudou a tohle to všechno. A počkej, to mluvíš o těch chlapcích? O těch mladších chlapcích, ano. Fascinovaných idiotech ze slovní zásobou makaků? Já budu nejnesympatičtější host tady, mě skopou chlapečci nějaký tadyhle před malostranskou bezcenou. A tohle to si o nich říkala. To jsem možná napsal asi, že to si dokonce napsal. Je to tak, no tak to byly takový ty opravdu, takový ty svaly běžící, jako jo, to si řekl, kam to vede. A já jsem si, a v mý generaci byly tam jenom holky, a s tím já jsem se vždycky sešel a zjistil jsem už velmi záhy, že když tu holku rozesměješ, tak ona přimhouří oči a vidí tě tak hezky nějak. Respektive nevidíte a je to hezký, jo? A ano, tak jsem to praktikoval i půl dne na tu Hanu Wagnerovou. Hanna dobrý. Hrozně zvedá sebevědomí chlapům, že ona se tak směje. Furt, mestě. A já jsem s tím odcházel, měl jsem pocit, že jsem Elvis, prostě, jo? Počkej, v kterém věku? Ano, ten půl den to byl nejhezčí, ale kdykoliv ji potkám, tak ono je to strašně vtipné, ona se opravdu směje všemu, je to nějaká porucha asi, ale... Je to krásná porucha, Hanko. Tak Davide, ty jsi štipné, jako, to zase jako nevíš. Co mě zbývá? Kromě toho, že se ti dobře píšou tedy silnější ženy, tak v té samé větě říkáš, třeba se mi dobře píše pro Pavlu Tomicovou? Ano, je to tak. To je ten důvod, proč říkáš o Pavle Tomicovi, že to je bodrý kříženec věstonické Venuše a dobrého vojáka Švejka. No, to je. Je. To tady nebudu okecávat. No, počkej, na druhou stranu, ty jsi pro ní napsal kontroverzní, ale krásnou rozhlasovou hru Koule. Ano, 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 ano. To se tak jako nebylo vstažený k Pavle Tomicový. Nebylo to, ne, to bylo nádherný. To byla její první, a její to byla první rozhlasová hra a moje první rozhlasová hra. Ano. Se málo ví, to není tak důležitý, ale... A ona tenkrát ji nahrávala, přijela do toho Českého rozhlasu, začala hrát a strhla jim veškeré mašiny. Popadalo to všechno. A oni řekli, přijďte za týden, my koupíme nový zařízení, který udrží prostě vaše jurský rikot, jo, a tohle.
A to ona, protože tam měla v roli, že prostě vezme toho moderátora, tak vyskočila Honzu Vondráčka, vzala, nosila ho po studiu. Trhala jim ty prostě ty mikrofony, to všechno. A ta hra byla vlastně požehnání pro nás, protože se stala skandální. A v dnešní době... Čím ona ještě dobře říct, o čem je? Ona je o dopingu, je o dopingu a je to... Zase to je ono. A je to o koulařce Mileně, jo? A poznala se v tom Helena. Koulařka Helena a její chlapci z Atletického svazu. A bylo dost zlé, protože ta hra je teda jako od podlahy docela, ale přitom, kdyby ta Milena, nebo Helena, věděla tu hru, a ona ji neslyšela, okamžitě zavrhala. Okamžitě vás zažalovala. A šly žaloby. A říkám si, no tak to začíná být dobrý. A my jsme byli šťastní. Já už jsem byl v Klicperově divadle v té době potom. A tam jsme si řekli, a rozvedeme to na divadelní hru, kde bude Tomická hrát na jevišti tu postavu, rozvedeme to. A teď se to hrál, teď jsme měli výročí 10 let hraní. Kam to přijede, je to vyprodaný, protože to má ten punc. A Tomicová hra je Fibingerovou teda. Ale kdyby ta Helena přišla na tu Milenu, tak by viděla, že ta Milena je sestavená z dětství a povahy Tomicové a mojí, z velké části. A vlastně by ta Helena ještě mohla být ráda, jak je sympatická, protože ty... Protože teda to bylo... Teďka vstane taková velká, že nám jsme celou dobu čekali, jsme to od té premiéry čekáme, když se zvede takový velký stín, přijde taková obrovská žena ověšená tím 80 kg zlata a dostanu ten záhlavec od ní. A umřu šťastný, jo. A bude z tebe pudink. Nestalo se to, ale kdyby to viděla, asi by viděla, že to je i o jiných věcech. Tak. Je tam jedna běžkyně, která se jmenuje Radmila. Ale to třeba... A Radmila Kratochvílová vás nečelovala? Ne, tam mě nenapadla. Nenapadla. Já mám malou fantazii. A tam mě nenapadla vůbec, jak se to mohlo, děkuju. A ta právě, ta scéna mezi nima dvěma, kdy se sejdou, a je to o vážných věcech, o státem organizovaném dopingu, státem, což byla strašná prasárna, víme o tom, a ta koule byla jedna z prvních her, kdy se to jako otevřelo, to téma, pak už toho přišlo víc, a tohle bylo poprvé. Já jsem k tomu, díky dramaturgyním dvěma, co jsme na tom dělali, nastudoval strašně moc materiálu a zjistili jsme, že se jak brutálně se dopovalo. A to byl opravdu stát, jakože Himmel, šéf tělovýchovy, přímo kontrolovali, kolik kdo bude nadopovaný, jestli mu ty výsledky vydrží, jestli už bude čistý, až pojede na ty závody. Vybírali se odpadkový koše po východních Němcích, aby jsme věděli, co oni si šlehají, protože se soutěžilo i v rámci toho východního bloku mezi sebou. Ano. Jo? A tohle to bylo vlastně šílený. A ty následky toho, ty zdravotní následky, neplodnost, všechny ty bolesti, co si všichni přinesli, jaký následky to mělo do dneška. A to i taková ďábelská věc, že se to testovalo nejenom na těch vrcholových sportovcích, ale nevědomky i na členech nějakých třeba místních, městských, maloměstských oddílů. Ty lidi to nevěděli, že byli pokusní králíci. Do tohle nahlídnout, to byla morbidní, hrozná věc. Jo? A proto si myslím, že to mělo i tenhle ten význam. Jo, ale je to do dneška úspěšné. A do dneška je to velmi úspěšné, ano, ano. To chápu. Prosím tě, co na to rodiče, když jsi začal takhle doma fantazírovat o Heleně? Nebo i jinak, ano. Jako dítko? Že ty jsi dost sportovní rodiny, to je třeba říct, tam se sportoval, když jsi u Wagneru. Samý basketbalisti, jako u Wagneru? Vy jste z Trutnova, že jo, nebo odkud z východních Čech, ty seš, ne, nejseš? Já jsem z Prahy. A z Prahy. Ne, táta je z Krkonoš. Kecá, táta je z Krkonoš. Pamatuju si to. No, poznatel. Jo, pamatuju. Ten půl den pět, to je mě. Ale víc jsme si toho neřekli, že je táta z Krkonoš a už jsem šel potom. Krkonoš je týniště nad Orlicí. Východní Čechy. A no jasně, no tak sportovci. A já jsem se do toho tam batolil a byl jsem od jak živá. Velmi teda prazvláštní dítě. Takový mumlavý ve svém světě, utopený celkem. Ale měl jsem to velký štěstí a dodneška si uvědomuju, jak velký štěstí jsem měl. Že mi to bylo nejen tolerováno, ale byl jsem v tom podporovaný, že jsem jiný. Jakože nemusíš sportovat. Že nemusím sportovat a že... Jsi osvobozen z tělocviku doma. Jsem zvláštní, že chodím po zahradě a mluvím si a jsem ve světech, který... A tohle to se ukázalo z pozice teďka 50-letýho. Když vidím, s čím lidi chodí na terapie, na psychoterapie, kvůli čemu pijou, fetujou a zabíjejí se, tak to je kvůli tomu, že jim tohle v dětství chybělo. Že nebyli podporovaný, nebyli pochválený, oceněný, obejmutý. A tohle jsou věci, které do dneška taháme jako největší kámen, kouly na noze.
A proto já jsem se zařekl, dobrý, ano, život hezký, krásné ženy jsem potkal, krajiny viděl, krajiny ve světě viděl, zažil, hodně jako úspěchu, to je moc pěkné a přesto jsem v České republice žil. A, ale i kdyby toto nebylo, tak už jenom tenhle ten důvod, že jsem zažil takovýhle dětství a z něho do dneška čerpám tu sílu, je důvod k tomu, že si opravdu bytostně odmítám stěžovat a měl bych pocit, že se rouhám, kdyby si stěžoval. No to ti přikvěl, to je jasný. No, to je. Tak já nepochybuji, že to bylo krásné dětství. Ty na maminku třeba často vzpomínáš velmi s láskou. Mluvíš o ní jako, jako o Mama Jágrovi nebo Terminátorovi. Terminátor v sukních, abych byl přesný. Terminátor v sukních, ano, ano. A dokonce jsi říkal, že lékaři v ní našli spoustu součástek z kosmu. Ještě stále mluvíme o jeho mamince. Ano, ano, tak já už teďka nemám kam jezdit, zdravím do Týniště, už se tam nepodívám. Ano, ano, jo, jo, mamka je, já jsem taková kombinace, že ty maminky a tatínka. Promiň, a tatínek byl? Tatínek byl stavář a to byl takový krásný, ještě navíc lidi, co tatínek už bohužel zemřel. A ta maminka. Šibrně, a tatínek tak nějak zpíval, ne? Ochotnické divadlo jsme hráli všichni. Maminka hrála a tatínek zpíval. Kdyby to bylo opačně, bylo by to strašlivé. Říkala, tatínkovi se taky přezdívalo český Frank Sinatra. To, tak ty říkáš český, to je hezké, tak to samozřejmě celé Týniště teďka. Se, ano, ano, zpíval výborně a fantasticky. Miloval, ano, ano, miloval swing a maminka do dneška prostě režíruje hry původní mladých českých autorů se svým souborem Temno. Takže já jsem z tohoto prostředí, jmenuji se Temno, je to optimistický název. Dobrý, Rásek, a tak si dodali tuhle odnož. A tato věc, že od ní mám takovou tu věc, že vlastně dospěl jsem k tomu, a neberte to špatně, že mám, ono to tady jako provokuje, jo. Já mám se jako sebevědomí velký. Jo. A sebevědomí velký je, není ale namyšlenost nebo nafoukanost. Když někdo řekne sebevědomí, je se vědomý sám sebe, co umí, co dokáže, a že tomu uměl i dost obětovat. A já jsem třeba tomu divadlu dost věcí ve svém divadle, ve svém životě, i třeba ve svém soukromí nebo rodinný život dost obětoval. A že si věří, pracuje a umí, musí a ví, že když potom přijde před 20 lidí v souboru, nebo když dělá operu a tam jich je vůbec stovka, takže prostě je důležitý, aby oni cítili, že ví, co chce. A já navíc taky, protože jsem jako věřící a vím, jako, že mám od Pána Boha dar, to psaní a tohle to není to všechno, není to všechno samo sebou. A tak jsem si sebe vědomý toho. A tohle to mi strašně pomáhá. A vždycky jsem od ní měl, jako od ní měl tuhletu podporu, a že ten člověk jako bezvýhradně věří, že to tě nikdy nepřechvaloval, víš, nebylo to, ale oni jsou blbí všechny a ty se, ne, to není rozmazlování, jo. A tahle ta podpora se ukázala hrozně klíčovou, takže já nemyslím si, že jsem pyšnej, nemyslím si, že jsem namyšlený, to by bylo absurdní, to byl blbost. Ne, to mě jo? Vůbec v tým se ale sebevědomý jsem hodně, ale je pravda, že to třeba i potom dost třeba kritiku nebo takhle dost hněplo. Těž se já jsem furt jenom vědět, proč je to Mama Jágr nebo Terminátor sukních. Je strašně maminka nezdolná, je, jako nemocema, všem co překonala. A ona byla vždycky takový ten typ, co říkal, když tě to bolí, tak na to šlápni. To říkal, to je pěkná blbost, mami, ale tak teďka už tím trošku ubrala, ale tohle to všechno, ale vlastně taková ta houževnatost, a i z toho malého města, že člověk opravdu, že ona pracovala celý jako život ve školství, na základní škole malý, ještě ve vesničce, co je vedle Týniště, a prostě tu naprosto to brala jako svý poslání a milovala to, nebylo o tom pochyb. A to je úžasný, z toho svého místa, kde seš, to brát jako naprostou věc. Jako to, tím jsem tady, tím já tady nejvíc prospěju, to je moje cesta. A držet se to. A tím se líp člověk i soustředí na to, co dělá a vydrží u toho, jo? To jsem se zase vštěpoval Justíně, svý dceři, jako nikdy to prostě nevzdávat. Je to taková banalita zdánlivě, ale to nezdolnost taková, to nevzdávat se je hrozně dobrý. A když už potom vydržíš v tom oboru desítky let, jo? Tak si uvědomíš zpětně, jak důležitá vlastnost to byla, nenechat se odradit, protože vždycky na té cestě potkáte lidi, co vás budou schazovat, podrejvat,
protože jim šlapete do jejich mindráku, do jejich frustrací a budu vás přesvědčovat o tom, že už vás je moc, anebo že už to stačilo. A že teď už to není nic novýho. A že teď už vykrádáš sám sebe. A už tě bylo do... Nesmíte, ne. Nenechat se. Prosím tě, když jsme u... Ne, s tebou souhlasím. A když jsme u toho, já jsem narazil na vaše rodinné tajemství. Že existují indicie, že tvůj děda Pepa v Německu 20. let se muchloval s Evou Braunovou. Jo, jo. To je věc, která ovlivnila můj život velmi. Chápu. Víc než maminka Terminátor. Ne, tohle to bylo, a my jsme o tom nesměli mluvit a teďka budu už to říct. Ano, je to tak, no. Je to tak. Jak moc? To se nedalo říct za žádného režimu v podstatě. Dneska můžu... Jako za nacistů, kdybyste řekl, hele, vidíš toho chlapa s tím knírkem? A ta jeho ženská, s tou byl můj děda. Konec. Řízení, my jsme se nedožili. Za bolševika to taky nebylo zrovna téma. Ne. Muchloval s Evou Braunovou. A tak to je takové rodinné tajemství, které jsme dlouho drželi, ale zároveň je v tom taková frajeřina, víš? To je jako... Pak jsem si uvědomil, že jsem se jako pouštěl do takových... Jo, že Eva Braunová, ty vole, v 39. roce. Hanna Wagnerová, rozumíš, o 50 let později. Že jsem se toho nelek, jako, jo. Že jsem jako, se toho že jsou to geny po dědovi. Když no? Děda dal Braunovou a Hanna Wagnerovou. Ano. Já to přirovnání nechápu. Byla mě Trumpová, když je potká, tak si není úplně jistá. Nevím, jestli to je dobrý, jako to přirovnání. No, počkali, není to dobrý, zjistil. Není to, není to, to dobrý. Není dobrý, tohle bude určitě vystřižený na YouTube. Ano, doufujeme. Ano, to bude do poutávky. Ale jak muchloval? Hele, ona ještě potom ještě další možnost. Je, že jsem si to vymyslel, ale... Ale to je přesně ono jako s tou knihou po té smrti, jak se stalo populární. Já už tomu normálně věřím a teď fakt, jako, a nechám vás při tom, protože ono to je docela, buď to byla pravda, nebo nebyla. Můžeme si pak sázet tady, nebo si sednout k vínu a budete říkat, nebyla. A nebo byla, to je otázka. Ale je to krásný, je to nadozená otázka. Je to krásný. Ty jsi říkal, že máš sebevědomí a že jestli něco opravdu umíš, že jsou věci, co neumíš, ale jestli něco opravdu umíš, tak je to psát divadelní hry. Konec konců napsal jsi 40, že jo? Už by to mohlo vypadat, že už je tam jistá posedlost, ale... Ano. V celku ano. Musím říct, že je to podobně, jako zase, když dáš něco takhle dlouho, tak je to jak sval, když to je pravidelně. A já mám to štěstí, že nejen 40 her, to by zavánělo grafomanstvím, že to je poměrně dost, ale já zase o moc víc jiných věcí neumím. Takže jako dělám tohle to opravdu, abych se tak zasloužil. Třeba Dana vždycky přijde a říká, dopisuji hru. A ona dělá všechny práce kolem domu a abych jako přišel s tím, že hej, podívej, taky něco dělám, jo? Dana přítelkyně. Mimochodem, to je restaurátorka, ne? Sedí tady, ano, to, restaurátorka soch barokních. Já jsem po 50 jako sloustl, říkám si, já třeba buďte plastickou chirurgyně, anebo restaurátorku barokních soch. A mě přiseká, rozumíš to? Když jsem byl poprvé u nich v rodině, tak ona je vychovaná jako opravdu, že neskutečně šikovná. Já jsem tam přijel poprvé a oni říkají, on ten tatínek říká, prosím tě, řekni Daně, ať mě podá inbus. A říkám, jasně. A ty jsem si bohužel rozhodl, že zavtipkujím. A říkám, inbus? To je koště na fanfrpál. Tak málo smíchu. A málo pochopení. A přesto, že byli rádi, že Dana má docela jako člověka, co se dopne v kalhoty a je vlídný. Takovýho jako jemného zklamání, že ten blbec neví, co je inbus. To je opravdu těžký. Ještě, no. Ty jsi socha před nebo po restaurování? Já jsem socha těsně před. Těsně před. No ne, ale abys mi neutekl, ty jsi říkal totiž někde, že těch 40 her to není grafomané, tak jsou to krásné hry. Jo, to jsem nedotekl. Jenom aby se pochválil taky, aby mě nechválil jenom Honza. No. Oni byli všechny inscenovaní, anebo budou. To je na tom to krásný, že vlastně všechny byly na divadle, že žádná nezapadla. Zaplať pámu, že mám, že člověk po těch divadlech všude, že vlastně, že nejsou v šuplíku. To je velká milost. No. No, ale mě zaujalo. Ano. Zkusím se k tomu dostat na potřetí. Jsi se někde nechal slyšet a to mě zaujalo, ano. Že napíšeš divadelní hru během večeře. No já jsem taky měl držet klapačku, to bylo to bylo ve Slávii, dal jsem si tam kachnu a potřeboval jsem tam tu kalenčkou zabavit a tak jsem řekl, ježišmarja, no to jsem řekl, to jsem... Než jí dojím, tak mám napsanou hru, tak, takovýhle frajírek jsem byl. Ano, byl i s těma masnýma prsta. S tou mátou tam a já jsem na to těm hračanům z té Slávy ukázal. Napíšu hru, než,
než dojím kachnu. To jsem se vytahoval takhle, ano. A to trvalo tak třeba hodinu, půl hodiny, ta kachna? A já jsem se snažil jíst to nejdéle, ale... To netrvalo. Tak za kolik napíšeš hru? Je. Jaká myslíš? Dopadlo to jako, do jaké, na jakou scénu? Na ne, hru... Jsem. Jo, jsem. Tak já odcházím. Ne. Co mi zbývá? No tak kolik máme času? No hele, budou ještě dva hosti. To je vtip, doufám. Jo, není. Jiu, napiš hru dokonce teďka. Anko, ty zrada chytla druhý dech. Jo, máš tady herečku, seš režisér a dramatik. A proč, druhý půl den se blíží možná. Monodrama pro mě. Jenom mě ujistěte, že se furt nevrátil. Jo? Já jsem ho viděl v zákulisí a to by byla vražda. Neviděl. Sekou zbytě ve vzduchu. Já myslel nějakou slušnou hru, jako normálně. Napiš hru, napiš monodrama pro mě. To vás přehání trošku. No ne, ty to tady šéfuješ, taky řekni, že by tam mělo být ještě třeba někdo další. No ne, máš tady jednu herečku, ty jsi něco za dramatik. Přijde ještě, tři hosté přijdou a tady je notebook. Ano, poznávám. Pozor na hubu, ale... To je jediný stroj, jediný soustruh, na kterém já umím, ano. Takže co, máme hodinku. Ano. Nějakou hru, takovou krátkou jednoaktovku. Takovou pro jednu herečku, až dvě herečky, až jednoho herce a aby jednu to, novinářku. Aby to bylo inspirovaný všichni, tím tady, všichni, ne? No, aby bylo... No, jasně. A počkej, to není, víš co, to nevypadalo, že jsme se jako tady nějak jako domluvili. A... Jejda, no to nevím. Že by tam zazněly nějaký věty. Odsud tady. Haničku, já nemůžu vedle tebe, rozumím. Já si sednu dál tady. Běž na to. Abych si to tady položil. David Rábek. Jako tleskáte krásně a nechcete počkat, až to napíše? A teď mě zajímá ta divadelní hra. Jmenuje se to nějak? Osmý pád Honzy Dětka a vlastně pád celého světa se to jmenuje. Aby to bylo jako významné, jsme tady sešli dnes. Odehrává se v Malostranské besedě. Všichni se baví a nikdo netuší, že se blíží Armagedon alias Osmý pád Honzy Dětka. Vše odstartuje ve chvíli, kdy promluví novinářka Kristýna. Kristýna, nenávidím přetvářku a chci vás tady všechny vyzvat, ať jste sami sebou. Taková nevinná věta. A co způsobí? Na náměstí před besedou chlapec s okluzorem loví pokémony, projede kamion s pepsikolou a v nedalekém poslaneckém klubu si poslanec SPD maluje fixou na povislé břicho portrét ministra Lavrova. Honza Dědek, já vím, že bys to zahrál. Dobrá, poprosím naše hosty, ať projeví svou skutečnou podstatu. A děje se to. Všimli jste si, že Jordan Hutch má modré nechty? Ale koho by napadlo, že on a Emma jsou avatarové? Začnou se oba zvětšovat, až je jim strop besedy nízký. Emma a Jordan, přečtu za vás, bylo by to příliš dobré. Ano, jsme z jiné planety a přišli jsme vás vyzvat k lásce, míru a vnímání jednoty s přírodou. David Drábek se počne měnit v obrovskou gorilu. Popraská na něm oblečení, což je nechutné, takže se všechny ženy v publiku rozpláčou. Když dosáhne velikosti King Konga a zdi besedy se bortí, popadne do tlap Hanu Wagnerovou a vyskočí okny ven. Hana, Davide, ty jsi ve skutečnosti lidoop. Počkej, ale to si nedovedu představit, to by mohla aspoň vykřiknout. Ano. Davide, ty jsi ve skutečnosti lidoop! Anko, nebylo to špatně. Drábek. A zatleskujte. Drábek. Urgl. Hana umí jazyky a tak si dokáže přeložit, že David řekl, nejsem puding, jsem monstrum. Drábek s krásnou Wagnerovou leze na Žižkovskou věž. Zdraví jedno ze soch miminek, což je Will Smith, který podstupuje v Praze terapii, aby netloukl komiky. V besedě zatím avataři Emma a Jordan přemisťují lidi z publika na svoji planetu Pandora. Ženy v tělocvičně na Letné tančí zumbu. Obrovský lidop s kráskou v náručí sledují oblohu. V 15. patře paneláku na chodově, kdo si hraje na sitár. A do planety Země naráží meteorit. Konec všeho. David Ráda!